Objevily se spekulace, že Miley Cyrus je těhotná. Jako důkaz posloužila jedna fotka ve volných šatech, kde má trošičku nafouklé bříško. Miley na tu fotku okamžitě zareagovala a k fotce dopsala, že je to sprostý a že jenom prostě hodně jedla. Stejně jako všichni Američani na den díku vzdání. Předávání slavíku je většinou monotónní nuda bez překvapení, na tom se asi všichni shodneme. Takže jsme ani od sobotního večera nic moc nečekali, ale mile nás potěšilo, že kromě tradičních vítězů zabodovali taky Miraj, a to hnedka ve třech kategoriích. Takže pánové, děkujeme a gratulujeme. Taylor Swift už netrůní na prvním místě prestižní britské albové hitparády. Do jejího čela se vůbec poprvé za svoji kariéru dostala Paloma Faith. Taylor ovšem nepatří ani druhé místo. Sešupajděla si to pěkně až na osmičku, ale počítáme s tím, že při jejich úspěších to ani moc neřeší. Když má Niall Horan v rámci turné volno, rozhodně se nepoflakuje na hotelovém pokoji. V San Francisku vyrazil s partou na kola a hned se na Instači pochlubil, že ujel 16 kilometrů. Kola na fotce tedy nevidíme, jenom helmy a v pozadí nějaký bar, takže takhle Niall sportuje. Aha.